Staňte se lovci pokladů v této legendární rodinné hře původem z 90. let a prožijte dobrodružný příběh pod hladinou oceánu. Hra má jednoduchý herní systém, který však skrývá hodně zábavy a napětí. V roli čtyř kapitánů, kteří připluli z různých světových stran, se snažíte zmocnit zlata z dávno potopených korábů. Jste pevně rozhodnuti vyrvat moři jeho tajemství a připravit o kořist své soky. Vítězem se stane ten, kdo se nezalekne nástrah Neptunovy říše a získá nejvíce pokladů. Hra je určena pro 2 až 4 hráče ve věku od 7 let a zabere vám kolem 40 minut. Příprava hry. Zamíchejte všech 81 karet herního plánu lícem dolů a vyskládejte z nich herní plán 9x9 karet. Do středu umístěte lícem nahoru žlutou větrnou růžici. Hráči si vylosují či vyberou loď a umístí u libovolné karty na své straně herního plánu. Na loď umístěte svou posádku v podobě 4 figurek odpovídající barvy a hra může začít. Jak se hraje? Hráči se dohodnou, kdo začíná a postupně se střídají v tazích. Hráči se snaží se svými námořníky objevit v moři poklady a dopravit je na loď. Před každým tahem se hráč rozhodne, zda bude pohybovat lodí nebo námořníkem. Lodě se pohybují pouze po obvodu, a to vždy o jedno pole doprava či doleva. Z lodi smí námořník vstoupit do moře jen v kolmém směru, stejně tak nastoupit. Uvnitř hracího pole se můžete pohybovat ve všech směrech, ale jen o jedno políčko, pokud vám karta nepřikáže jinak. Tato karta ovlivňuje váš pohyb nebo představuje poklad. Karta zůstane odhalená po zbytek hry a kdykoliv můžete využít její efekt. Karty z poklady. V moři se ukrývá 13 kartiček pokladů. Ve chvíli, kdy poklad objevíte, položte na něj žetony odpovídající hodnoty. Tyto žetony musí námořník po jednom odnosit na loď tak, že hráč přesouvá se svou figurkou i žeton. Na odhalený poklad si samozřejmě brousí zuby i všichni ostatní. Poklad nepatří jen tomu, kdo ho objevil. Rychlejší a bystřejší vyhrává. Karty se symboly. V moři kromě pokladů objevujete mnoho akčních karet, které ovlivní váš další pohyb. Některé pomáhají, jiné škodí. Nyní si je představíme. Větrná růžice vám žlutou šipkou určí směr pohybu v dalším tahu. Pokud má označených více šipek, můžete si sami vybrat, jakým směrem se dáte. Mořský koník vám prodlouží pohyb jako kůň v šachu. Můžete tedy hned jít o 2 pole vpřed a 1 stranou, nebo naopak o 1 vpřed a 2 stranou. Otáčíte pouze kartu, na které končíte pohyb. Delfín. Pokračujete s námořníkem hned o 1 až 2 pole dle svého uvážení v libovolném směru. Hvězdice. Vracíte se s námořníkem zpět o 2 políčka ze směru, ze kterého přišel. Pokud nesete poklad, zanecháte ho na posledním políčku před hvězdicí. Žralok. Stali jste se obětí žraloka. Váš námořník vypadává ze hry i s pokladem, který nese. Rejnok. Mocným úderem rejnoka jste vrženi ven z herního pole ve směru jeho ocasu. Pokud nesete poklad, zanecháte ho na posledním poli před rejnokem. Aby se námořník mohl vrátit do hry, musí po jednom políčku po obvodu doplavat ke své lodi, nebo ho loď stejným způsobem nabere. Může ho však zajmout jiná loď, když ho po cestě potká, a té pak musí sloužit až do konce hry. Želva. Želva námořníka zdrží na jedno kolo. Ve svém tahu můžete hrát jiným svým námořníkem nebo popojet lodí. Chobotnice. Jste zajat chobotnicí. Z jejich chapadel vás může osvobodit jen další vlastní námořník. Zajatý námořník může být osvobozen i cizím hráčem, ale v tu chvíli se vracíte na svou loď. Pokud nesete při zajetí chobotnicí poklad, patří vašemu osvoboditeli. Po osvobození pokračují námořníci ve hře dalším tahem. Uragán. Silný uragán vás smete zpět na vaši loď. Pokud nesete poklad, zůstane na poli, odkud jste přišli. Ostrov. Na ostrov můžete vstoupit pouze bez pokladu. Pokud jej nesete, musíte ho nechat na poli před ním. Sopky. Sopka vás zdrží na 1 až 3 tahy podle počtu sopek na obrázku. Během této doby nemůžete táhnout žádným námořníkem, pohybovat můžete jen lodí. Volné moře. Máte štěstí, tato karta vás nijak neohrozí, nemá žádný zvláštní efekt. V dalším tahu můžete pokračovat dál. Ve hře jsou také dvě kouzelné karty. Neptun. Když objevíte tuto kartu, můžete využít jednou během hry Neptunovu moc
a přemístit se na libovolné pole herního plánu nebo soupeřovu loď, pokud na ní není posádka. Nejdříve však v dalším tahu. Mořská pana vám přinese jednu minci z objevených pokladů, které nejsou střeženy. Kouzlo můžete využít hned nebo v pozdějším tahu, ale jen jednou za hru. Do využití obou kouzel musí námořník objevitel na této zvláštní kartě stát. Když ji opustí, kouzlo navždy zaniká. Z karty můžete být vypuzeni jiným námořníkem, v tu chvíli přechází kouzlo na něj. Obě kouzelné karty po využití ztrácí svůj efekt. Co byste měli vědět? Poklad je v bezpečí až na lodi, pokud je střežena alespoň jedním námořníkem. Pokud se na nestřeženou loď dostane cizí námořník, je zajata i se všemi poklady na ní. Kapitán zajaté lodi vypadává ze hry a druhý hráč pokračuje ve hře i se zajatou lodí a jejími námořníky. Když na pole obsazené námořníkem vstoupí soupeř, vyhodí ho zpět na jeho loď. Pokud nesl poklad, nechává ho soupeři. Když stojí na poli dva námořníci stejné barvy, nelze ho obsadit jiným hráčem. Námořník s pokladem nesmí vstoupit na neodkryté pole. Chce-li na něj jít, musí nechat poklad ležet před tímto polem a poté se pro něj případně vrátit. Konec hry. Hra končí ve chvíli, kdy jsou všechny poklady objeveny a uloženy na lodích, nebo když se jednomu hráči podaří zajmout všechny ostatní lodě. Vítězem se stává kapitán, který vlastní největší poklad. Legendární hra Lovci pokladů je příjemnou rodinnou hrou se spoustou akčních polí, ve které si užijete napětí a adrenalin. Má krásné ilustrace a variabilní hrací plán, díky kterému zažíváte s každou hrou nová a nová dobrodružství. Jak se vám hra Lovci pokladů líbí? Napište nám do komentářů pod video. Sledujte nás na Facebooku a Instagramu. Hrajte hry a nezapomeňte, Dino vás baví.